Ahoj, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu si ukážeme návod na snadnou peněženku, kterou si můžeme vyrobit třeba z kartonu, z pevného papíru nebo třeba z kancelářských desek. Já jsem si tedy udělala peněženku takhle malinkou z kancelářských desek, které byly rozbité a nedrželo tam vlastně to zavírání, takže jsem je nějak už neměla jak zužitkovat a vyrobila jsem tedy takovouhle zajímavou peněženku. Tady je tedy na suchý zip a tady jsou tedy takové dvě přihrádky. Takováhle malá peněženka je vhodná třeba na cestování nebo na nějaké výlety, samozřejmě není to nic, co byste mohli využít v každodenním životě. A jdeme rovnou na návod. V prvním kroku si připravím šablony, které si budu překreslovat na ten samotný materiál, který jsem si zvolila. Já jsem zvolila takovéhle plastové kancelářské desky, které jsou rozbité a už je nemám jak využít, protože to zavírání tam prostě nedrží. Podle šablon tedy všechno překreslím, vyříznu nebo vystříhnu, pak přehnu všechny přehyby, které tam jsou zvýrazněné, čárkovanými čarami a pak všechno budu samozřejmě lepit tavnou pistolí. Na šablonách máte vyznačené čárkované čáry, které přehýbejte a ty plné čáry vystřihujte. V tomto kroku si tady můžeme připravené části na peněženku hezky poskládat a vyzkoušet, jak to k sobě hezky sedí, jestli není potřeba někde něco upravit nebo třeba zastřihnout. Znovu všechny přehyby přejedu pravítkem, aby to bylo opravdu pevně přehnuté. A mezi tím si můžu dát nažhavit tavnou pistoli nebo si třeba připravit nějaké univerzální lepidlo. Na šabloně taky najdete napsané místa, kde máte napsané slovíčko slepit, tam naneste tedy lepidlo a pak všechno pořádně dohromady slepte. A pokud pracujete s tavnou pistolí, tak si uvědomte, že je horká a můžete se samozřejmě popálit, takže pracujte opatrně. No a pokud se už popálíte, tak doporučuji třezalkový olej. U první části peněženky jsem to neudělala, ale vystřihněte takto ve středu té peněženky prostě takové dva trojúhelníčky, aby na sebe potom to lépe pasovalo, protože se to vevnitřku trošku jakoby kroutí a místem se to tam prostě nevejde, takže to takhle vykrojíme a hezky si to tam pak sedne. Když to takto vykrojíte, tak se s tím pracuje o něco hůř, protože to tam prostě nejde tak dobře zasunout, takže prosím vás, pracujte opatrně, abyste se nepopálili o tu tavnou pistoli. V dalším kroku obě části peněženky přilepíme k sobě a tím nám vlastně vzniknou dvě samostatné kapsičky, ať už na drobné a třeba i papírové peníze nebo na nějaké doklady. No a nakonec stačí přilepit třeba suchý zip a máme peněženku hotovou. Můžete stejně tak přilepit klasický zip do vnitřku té peněženky. Mně se desky v této růžové barvě s květinkami celkem líbí, takže už nijak zdobit nebudu. Pak už peněženku můžete dozdobit, jak chcete, třeba polepit látkou. Pokud byste si chtěli stáhnout tuhle tu šablonu, ze které já jsem to vyráběla, kterou jsem si vlastně na ten návod připravila, klikněte dolů do popisku, nechám vám tam odkaz, kde si ji můžete stáhnout z mého webu. Často se mě ptáte, kde tyhle všechny možné šablony beru, takže já je většinou nikdy neberu, já si většinou podívám, jak prostě ten návod vypadá, nebo jak by ta peněženka měla vypadat. Vezmu si obyčejný papír a udělám si něco takového prostě z obyčejného papíru. Oj, teď jsem si to roztrhla. Kdy to jenom takhle narýsuju na papír a uvidím, jestli se mi to prostě v tomhle tvaru líbí nebo ne. Tohle byl tedy můj původní plán na peněženku. Tohle je tedy výsledek, se kterým jsem byla spokojená, takže jsem si vzala tušku, všechno jsem si přeměřila, nakreslala jsem si tam všechny potřebné rozměry, které to bude ve výsledku mít. Pak ještě jednou nakonec vezmu nějaký pěkný papír a vyzkouším, jestli se mi ta podoba vlastně líbí, jestli to takhle může být, jestli se to dobře otvírá a jestli to je dostatečně velký třeba. A nakonec tedy vezmu nějaký výsledný materiál a z toho si tedy tu peněženku vyrobím. Jak můžete vidět, použila jsem takovéhle desky plastové, je to takový plastíček. Je docela pevný a doporučila bych určitě něco slabšího, protože se to dost tak jakoby stěžko tady zmačkává a docela stěžka se tam leze, ale to nevadí, aspoň ty peníze nebudou nějak extrémně vypadávat. No já doufám, že se vám video líbilo, opět se uvidíme příště, mějte se krásně a budu ráda za like, pokud se vám video líbilo. Ahoj!